Ano, je pondělí. A v pondělí vám přinášíme vždy nový díl naší Mrs. TV Plzeňská jednička. Tentokrát budeme vysílat výzvu, a to z hotelu u Pramenů. Výzvu, abyste hlasovali a rozhodovali o tom, která dívka či žena 17. října v divadle Josefa Kajetána Tyla při Excelentní ženě bude vybrána za naší Mrs. Takže dnes premiéře.